A z knihy, to je ono. Dobře. Dobře. Zkuste, jestli tam nedá z druhé strany. Z tamtý strany. To nebylo dobrý, no? To nebylo dobrý. Dobře, výborně, ano, daj pozor na něj. Kde ho máš? Dobře, štěpá. Hezký, super. Ještě neumí srovnat. Ty nohy jedou na všechny strany. Jasný. Dobře. Dobře, ano. Dobře, no. Pane, dobře. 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 Dvě rány stačily. Ty vlma. Čet! Jasný. Super. Šikone! Tak já mám jednou bez Dobře, dobrý, hezky, dobře, šikovně.